Kralupští hráči hostili v neděli tým z Chomutova a šlo o hodně. Případná výhra by domácí posunula v tabulce výrazně nahoru, a to právě na úkor hostů, kteří do té doby hájili druhé místo. První třetina nabídla vyrovnaný souboj. Vítězně by jen s jednobrankovým náskokem nakonec do šaten odcházeli domácí. Druhá třetina přinesla mnohem větší drama, kdy během dvou minut padly čtyři branky, a to 7. a 8. minutě. Světelná cedule tak ukazovala nepříznivý stav pro domácí 3-4. Následný timeout pomohl Vlkům k obratu a druhou třetinu uzavřeli za stavu 5-3. Určitě bylo potřeba trošku to zastavit hru a něco si k tomu říct, protože máme většinou takovýhle výpadky, měli jsme to i minulé, teďka dva zápasy vlastně za sebou jsme to měli, že prostě vždycky dostaneme první gól a pak si tam necháme nasypat ještě další dva, tři, a že prostě jsme viděli, že si musíme vzít time a něco k tomu říct. No. My jsme hodně neproměňovali šance a potom se dostali do zápasu těma třema gólama, otočili zápas a potom s tím, jak hráli hodně důrazně až za hranicí, tak si poskazili. No. Napadlo jim to tam pěkně, no. Měli jsme štěstí, no, pak potom se to tam otočili pěkně a mákli jsme, no, zabrali jsme v nejhorší situaci a vyšlo to. Třetí třetina nabídla nespočet osobních soubojů i faulů, zejména na straně hostů. Tento vývoj zápasu Chomutovský moc nenahrával, přesto v samotném závěru snížili na 7-6. Kralupští však těsný náskok uhájili a rázem přeskočili v celkové tabulce přes tři soupeře. Už to bylo těžší a těžší, ale pořád jsme oproti druhé třetině víc hráli a víc makali. Je to prostě znát. Musíme zlepšit určitě střelbu a rozehrávky, v tom máme velký problém. Od nás už byl ten prohraný zápas víceméně od první minuty, kdy jsme přišli do haly a začali jsme řešit jenom její velikost, o tom, jaký to bude nepříjemný, jak to nebude mít s florbalem nic společného, což se trošku možná potvrdilo. Bohužel my jsme k tomu přistoupili absolutně nedisciplinovaně, absolutně nesmyslně s naším přístupem, což si myslím, že to nás nakonec stálo zápas. Se přiznám, že my úplně tabulku nesledujeme, protože ten sezónní cíl není postupový nebo nějaký takový, ale spíš rozvojový. A bohužel to chování nám tady to neumožňuje nebo brání nám to v tom našem rozvoji, to, proč vlastně máme tuhle kategorii založenou a proč ní takhle pracujeme. Díky této výhře se nováček ligy divize A posunul na druhé místo. Důležité vítězství oslavili Vlci vítězným vítím a bujarou oslavou. Na příští zápas se mohou fanoušci těšit sobotu 23. října, který se odehraje v Kadani od 8 hodin večer. Výsledek utkání a další podrobné informace naleznou zájemci na webových stránkách kralupywolves.cz. Pro Kralupy TV David Vilček.